Chystá se skutečně Miroslav Kalousek založit novou stranu? Co mu nejvíce vadí na politice Fialovy vlády? A proč se rozhodl dělat pravidelné pořady s Jaromírem Soukupem? Na další akci Na pivo s Mirkem vysvětlil Kalousek mnohé. Tentokrát vyrazil do Jablonce nad Nisou, kde diskutoval s lidmi. Jedno téma tazatelé vůbec neřešili, Markétu Pekarovou Adamovou. Její jméno na akci nepadlo.